Je zajímavé občas sledovat, kam vás algoritmus vyhledávání Google dostane, protože když jsem vyhledávala různé podklady pro předchozí díly Vražedné mysli, tak mě tak nenápadným způsobem Google dostal i na tuto kauzu Jana Holuba, která je za prvé z Brna, že se to zase bude pohybovat na Moravě, a za druhé je to sice kauza, která v uvozovkách není zajímavá z pohledu množství vražd, ale rozhodně je velmi zajímavá opět z toho pohledu, jakým způsobem byla policie schopná toho člověka nebo toho vraha spojit právě s tímto činem. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Dnes se podíváme na Jana Holuba z Brna. Vražda, kterou spáchal, je ohavná a hrozná, ale normálně by asi v tom velkém množství spisů nevynikala, kdyby nebylo zajímavého forenzního nálezu otisku jeho ušního boltce na dveřích, díky kterému byli schopni policisté právě Jana Holuba spojit s touto vraždou, samozřejmě mimo jiné. Ale tohle byl velmi zajímavý kousek, který jen tak často se úplně neděje. Ale začneme pěkně od začátku. 19. července v roce 1983 v dopoledních hodinách ve svém bytě ve Vychodilově ulici v Brně Žabovřeskách byla nalezena 29-letá Zdena Minaříková. Bohužel už při prvním pohledu na její tělo bylo jasné, že paní Zdena byla zavražděna, protože byla svázaná na své posteli, měla svázané jak ruce, tak nohy, byla napůl vyslečená, ústa měla zacpaná a převázaná jednou punčochou, druhá punčocha byla použitá na její zaškrcení. Ještě jako kdyby to nestačilo, v její hrudi byla velká bodná rána po útoku nožem. Zakrvácený nůž nemuseli policisté hledat daleko, protože ležel kousek od jejího těla. Takže začal klasický kriminální kolotoč, zajišťování důkazů, obhledání těla, ohledání toho místa činu, a soudní lékaři již na místě byli schopni určit, že tedy Zdena zemřela na následek toho bodnutí do hrudníku, a také zjistili, že byla s největší pravděpodobností zavražděna jen pár hodin předtím, než bylo její tělo nalezeno. Ten motiv vraždy byl asi celkem jasný už na první pohled, že naležela nahá na posteli, byla svázaná, takže s největší pravděpodobností došlo na sexuální útok, a tak, jak si už soudní lékaři a kriminalisté dali jedna dohromady, vypadá to, že po sexuálním útoku na paní Zdenu tak se potřeboval útočník zbavit své oběti, aby ho nemohla popřípadě identifikovat. To důsledné ohledání místa činu tak vedlo hned k několika fyzickým důkazům. Zaprvé bylo ze Zdenina těla sesbíráno sperma, navíc v jednom z květináčů, které byly na konferenčním stolku, byl také nalezen nedopalek cigarety a již zmiňovaná velmi zajímavá stopa, která byla zajištěna díky trasologii, byl právě otisk boltce na rámu vchodových dveří právě do toho bytu Zdeny. Tady bych se malinko dovolila odskočit, protože je to něco, na čem jsem strávila poměrně dost času, možná až zbytečně. Některé zdroje uvádí, že ten otisk boltce byl z vnitřní strany těch dveří. Některé zdroje uvádí, že byl z vnější strany dveří. Pokud si můžu dovolit říct svůj vlastní názor, přijde mi logičtější ta strana zevnitř, jakoby z bytu na chodbu. A to hlavně z toho důvodu, že jsem si říkala, že s největší pravděpodobností po tom celém útoku útočník a vrah, nyní už vrah, se snažil poslechem, vlastně přiložením toho ucha, poslechem na dveře, jestli někdo náhodou není na chodbě. Vchodové dveře totiž nebyly nijak vyraženy nebo nějakým násilím otevřeny. To znamená, že Zdena svého útočníka musela znát nebo minimálně ho musela sama vpustit do bytu. Proto mi nepřijde úplně logické, že by ten útočník poslouchal jakoby ty dveře do toho bytu ještě předtím, než vlastně zazvonil a Zdena ho pustila dovnitř. Ale můžu se samozřejmě mýlit. Otisk ušního boltce je velmi zajímavý. Není to úplně časté, nicméně podle toho, co jsem četla, tak ušní boltec je dostatečně specifický pro každého člověka, že opravdu může být identifikačním znakem jednotlivce, stejně jako jsou otisky prstů. Což jsem třeba já nevěděla, jako ano, máme každý trošku jiný uši, ale nenapadlo mě, že jsou natolik jenom specifický jako pro mě, že by mi byli schopni při tom porovnání na základě mého ušního boltce nějakým způsobem identifikovat. Takže to byla taková zajímavost. Některé zdroje
Uvádí, že tohle byl první takový trestný čin nebo první kauza, při které to bylo použito, ten otisk ušního boltce pro identifikování vraha, ale není to úplně pravda, protože existují učebnice trasologie, kde jsou uvedeny kauzy už z 50. let, kdy právě ty otisky byly použity. Takže policie má sperma, policie má nedopalek cigarety a má ten otisk ušního boltce. Takže začala se porozlížet po okolí paní Zdeny, začala se koukat do jejího života, zda by se tam mohl nacházet potenciální vrah. Zdena Minaříková byla velmi atraktivní, mladá, rozvedená matka, která měla malou asi 9letou dceru a pracovala v obchodě s obuví. Když zrovna nebyla v práci a nestarala se o svou dceru a chtěla si povyrazit s kamarádkami, tak její dceru pohlídala buď jiná kamarádka anebo její máma. Naštěstí v době smrti paní Zdeny její dcera byla na letním táboře, takže byla ušetřena do určité míry šílené situace a šíleného šoku. Zdena byla poměrně společenská, takže byl ten okruh lidí, který by potenciálně mohli s tou vraždou mít něco společného, poměrně široký, ale přes veškeré úsilí policistů nebyli schopni vytvořit okruh potenciálních pachatelů. Přece jenom se policii podařilo zajistit jednoho potenciálního člověka, který by mohl mít něco společného s tím útokem. Okolí paní Zdeny totiž vypovědělo, že si pár dní před tímhletím hrozným útokem a vraždou všimli, že kolem paní Zdeny se začal motat jakýsi muž, který byl takový až skoro dotíravý. Evidentně se mu paní Zdena moc líbila, chtěl prostě s ní navázat nějaký vztah. Údajně se potkali poprvé ve vinárně, kde právě Zdena seděla se svými kamarádkami, prohodili pár slov spolu, ale velice rychle ho víceméně jakoby vypakovala s tím, že jako dobrý, ale nemám zájem. Což toho muže nezastavilo, naopak začali nadbíhat. Zjistil si, kde bydlí a začali tam právě posílat květiny do její schránky, dával papírky se svým telefonním číslem a prostě se jí takhle snažil vtírat do života, o což evidentně vůbec nestála. Tento muž, jak už všichni víme, byl tehdy 25-letý Jan Holub. Jana Holuba byla schopna policie identifikovat na základě popisu například personálu z té vinárny anebo přítelkyně té zavražděné. A když si policie kontrolovala, zdali mohl být Holub na místě činu a mohl tento útok spáchat, tak zjistili, že přibližně měsíc před tímhletím útokem, to znamená v červnu v roce 1983, byl Holub propuštěn z vězení, kde si odpikával 5letý trest za znásilnění a vydírání. To už je takový červený majáček pro víceméně každého policisty. Jan Holub měl po propuštění nastoupit jako závozník u ČSAD, nicméně nikdy nenastoupil tu práci a místo toho se rozhodl, že se bude jen tak po Brně potulovat po vinárnách, po barech a víceméně zabíjet čas. Tam právě při takovém jednom posezení ve vinárně potkal paní Zdenu, která ho evidentně úplně okouzlila a chtěl prostě za každou cenu s ní navázat kontakt. Kriminalisté tedy měli potenciálního útočníka, takže při tom vyšetřování a při rozhovoru s Janem Holubem ho požádali, aby jim otiskl své ucho na skleněnou tabulku, aby mohli právě porovnat, zdali ten otisk, který byl nalezen v jejím domě, tak odpovídá jeho otisku či nikoliv. Když se to porovnávání dělalo, tak otisk ucha Jana Holuba přesně odpovídal otisku, který byl nalezen v bytě. To znamená, že Jan Holub byl určitě v bytě paní Zdeny Minaříkové, taky mu byly odebrány sliny. Dneska by ty sliny byly odeslány na testování DNA. V té době byli schopni z těch slin zjistit krevní skupinu, což mě přišlo vždycky hrozně zajímavé, že ze slin je možno zjistit krevní skupinu. Jeho krevní skupina byla skupina A a to odpovídalo krevní skupině, která byla zjištěna ze slin na tom nedopálku cigarety. Samozřejmě stejná krevní skupina byla zjištěna i toho spermatu. Policie tedy Holubovi ukázala všechny důkazy, co mají. Podívej, ucho sedí, sliny, sperma, stejná krevní skupina. Vypadá to, že jsi tam byl, tak nám začni povídat. A Jan Holub opravdu začal povídat, spontánně se k celému činu doznal a vypověděl jim, jak to vlastně ten osudný večer bylo. Jak jsem zmiňovala, po rozhovoru se Zdenou Minaříkovou ve vinárně, kde ho odmítla, se Jan Holub rozhodl ji trošičku sledovat a vyptat se na ní. Takže na tramvajové zastávce se začal vyptávat lidí, jestli neví, kde bydlí pohledná mladá žena, popsal, jak vypadá. A ty lidé mu byli schopni popsat panelový dům, ve kterém Zdena bydlela. Takže ještě týden se rozhodl zakoupit flašku vína a navštívit Zdenu u ní doma. Zazvonil, ale nikdo mu neotevřel,
s největší pravděpodobností Zdena vůbec nebyla doma, byla v práci. Ale nevzdával to, zkusil to ještě jednou a ani po druhému to nevyšlo. Plus, jak jsem zmiňovala, nechával květiny a lístečky se svým telefonním číslem v její schránce. Takže dost takový otrava, nechtěl se nechat jen tak odbít. Jak tedy probíhal osudný den 19. července v roce 1983? Zdena ráno vypravila svoji dceru na letní tábor a večer čekala návštěvu. Nezávisle na tom, v odpoledních až večerních hodinách toho stejného dne, Jan Holub seděl v hospodě, popíjel, dal si asi 10 piv a rozhodl se, že znovu navštíví Zdenu. Tentokrát si sebou vzal v igelitové tašce nůž, který údajně podle jeho výpovědi neměl na to, aby Zdenu zabil nebo aby Zdeně ublížil, ale aby se jí vnutil lépe pod pohruškou prostě násilí. Opravdu romantika. Zazvonil u spodních venkovních dveří u toho panelového domu a na bzučák a Zdena, protože bohužel zrovna v tu dobu přibližně čekala návštěvu a evidentně si nezjistila, kdo zrovna u toho zvonku je, tak ho pustila dovnitř. Holub našel, předpokládám asi podle zvonku, našel v jakém patře a v jakém bytě přímo Zdena bydlí, přišel až ke jejímu dveřím a tady je teoreticky ta varianta. Buď teda přiložil ucho k těm dveřím, aby zjistil, jestli je doma. Tam mě to nepřijde úplně moc logický, když už ho dole pustila, tak musel mu být jasný, že doma je. Ta druhá varianta je teda s tím, že neposlouchal a rovnou zazvonil nebo zaklepal na dveře. Zdena mu otevřela, byla víceméně jenom županu a začali se spolu nějakým způsobem bavit. Zdena velice rychle mu dala najevo, že nemá zájem, že nechápe, co tam dělá a ať v klidu odejde. Což samozřejmě Jan Holub neudělal, strčil nohu do dveří, aby je nemohla zavřít. Vytáhl nůž na ní a zatlačil ji víceméně násilím zpátky do toho bytu. Protože se Zdena samozřejmě a úplně logicky snažila křičet o pomoc, tak jí zacpal ústa, převázal právě tou punčochou, poté ji zatáhl do té ložnice na její postel a tam ji znásilnil. Jako kdyby to nestačilo samo o sobě, jeho agresivita začala narůstat postupně, prínutil dělat nějaké zvrhlé sexuální praktiky. Naštěstí žádný detaily nemám a ani bych vám je stejně neřekla, protože nejsou potřeba. Když byl se Zdenou Holu po nějaké době hotov, svázal jí ruce a nohy, nechal ji ležet na posteli a šel si do kuchyně zakouřit. Samozřejmě jí nakázala, aby byla sticha a nedělala žádný problémy. Zdena samozřejmě tam neležela, jako jenom tak a nečekala, co se s ní bude dít, ale pošoupla se postupně na té posteli až k čelu a ke zdi a začala hlavou, protože opravdu byla celá svázaná, začala hlavou jakoby mlátit do té zdi, aby na sebe upozornila sousedy. Když Holub zjistil, že Zdena tam mlátí hlavou do zdi a že by teoreticky mohl přijít nějaký soused zjistit, co se děje, tak velice rychle vyskočil a začal Zdenu škrtit. Na to použil právě tu punčochu, která zůstala na tom těle Zdeny i při tom ohledání toho místa činu. Poté podle vlastních slov dostal trošku strach, že nebude mít dost síly na to, aby dokázal uškrtit úplně, tak se zvedl a šel do předsíní, kde zanechal ten nůž, který si vzal sebou a bodl ji jedním úderem pod levé prso. Tím Zdenu bohužel zabil. Holub teď přemýšlí, jak se co nejrychleji a nejtišeji dostat z jejího bytu a dostat se pryč. Tady právě přichází na scénu, podle mýho názoru, ten otisk toho ucha z vnitřní strany dveří, protože pak by dávalo větší smysl, kdyby poslouchal, zdali není na chodbě nějaký pohyb a jestli bude mít možnost dostat se nenápadně prostě na chodbu a pryč. Holub se tedy dostal z bytu, dostal se z domu a utíkal pryč. Holub později tvrdil, že po tomto útoku se rozhodl, že spáchá sebevraždu. Chtěl skočit pod vlak anebo se oběsit. Na krku měl odřeninu, která mohla, ale taky nemusela pocházet z nějaké šňůrky, třeba z prádelní šňůry nebo tak. Takže to nebylo potvrzené ani vyvrácené, zdali se o to pokusil nebo nepokusil. A buďme úplně upřímní, nemyslím si, že to dělá nějaký velký rozdíl. Znalci z oboru psychiatrie, psychologie a sexuologie tak na Holuba samozřejmě udělali posudek a zjistili, že jsou u něj určité sexuální deviace se sklony k sadismu. Dokonce prý údajně sám Holub tvrdil, že pohled na krev, která tekla ze Zdenina těla, ho ještě natolik zrušila, že se rozhodl přiložit ústa k té ráně a jakoby, já nevím, ochutnat tu krev. Ale kromě tady
tohle hodně zvláštního chování a kromě sexuální deviace se sklonem k sadismu se psychologové a psychiatři shodli, že nemá žádnou psychickou poruchu či chorobu, která by ho omezovala v rozpoznávacích schopnostech, takže rozhodně věděl, co dělá a byl si vědom dobra a zla. Odborníci se shodli a dospěli k názoru, že s největší pravděpodobností motiv k této vraždě byl čistě proto, aby se zbavil svědkyně. Během soudu na krajském soudu v Brně, jako na svou obhajobu tvrdil následující, a to budu citovat. Byl jsem ve výkonu trestu a postrádal jsem znalosti společenského bontonu, neměl jsem žádné zábrany ve způsobu, jak se s ní seznámit. Takže jinými slovy tvrdí, že ho nenapadl jiný způsob, jak se s tou ženou seznámit, než ji navštívit s nožem v ruce a donutit, aby s ním měla nějaký styk. Pak dokonce soudce požádal sám, že chce trest smrti. Dokonce tvrdil, že pokud ten trest smrti nedostane, tak klidně zabije ještě někoho dalšího. Je, že si prostě sám přeje, aby ho zabili. Bez ohledu na tady tohleto jeho prohlášení, že takhle to samozřejmě nefunguje, byl nakonec Jan Holub odsouzen k trestu smrti a rozsudek byl vykonán 10. dubna v roce 1986. Tohle je celá kauza Jana Holuba. Jak jsem říkala, z hlediska objasnění to nebyla úplně nějaká speciální a složitá kauza, protože víceméně byl jenom jeden podezřelý, který se sám k činu přiznal, navíc popsal celou tu situaci, že to bylo poměrně v úvozovkách jednoduché na vyřešení. Co bylo takovou zajímavostí, je právě to použití mimo jiné toho otisku ušního boltce. Dejte mi vidět do komentářů, zdali se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak jim nezapomeňte dát like. Já budu moc ráda, když se stanete pravidelnými odběrateli, stačí kliknout na malé červené tlačítko pod videem. Já se na vás budu těšit u dalšího videa příští pondělí, mějte se krásně a zatím ahoj!